večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Musím vám říct, že jsem trošku začal chápat, jak to zhruba bude fungovat v té Evropské unii, protože já mám to štěstí, že v našem domě bydlí s námi ještě společně Němci a Francouzi. A tahle zima mě dala velkou lekci, protože jak nasněžilo a zaválo nás to, a to samozřejmě tam se nedalo vyjet, zmrzlo a tak dále, tak my s Ivankou jsme se projevili jako praví Češi, oba jsme stáli u okna, říkali jsme, nikdo to neuklízí, ten bordel, kdy přijedou, zavoláme komu, primátorovi to ne, to dělá BM, tomu nevolej. Dlouho jsme se dohadovali a najednou koukáme, ty Němci, co tam bydlí s náma, najednou jdou a sami solej ten chodník a tu silnici. A tak jsme si oba řekli, vidíš to, my jsme jaký poničený tím komunismem. A Ivanku to tak vzalo, že se odhodlala, sebrala lopatu a sama si pro svoje auto odházela to místo, aby se taky poevropštila. Až byla spocená, přišla spravená domů a říkala, měli bychom těm Němcům poděkovat za to, jakou nám dali lekci. A odjela si něco nakoupit a když se vrátila, tak na to vyhrabaném místě měl to auto ten Francouz, co bydlí u nás. Teď bychom se podívali trošku na Slovensko. Dostal jsem moc hezký příspěvek taky k téhle zimě. Slovenským divákům se omlouvám za svou slovenštinu. Budu se snažit co nejlíp, ale přece jenom mi to moc nejde ve slovenštině, jsem začátečník. Jmenuje se to Deník nadějného Kysučana. 12. augusta. Nastěhovali jsme se do nášho nového domu na Kysuciach. Jsem taky šťastný, je to tu tak krásné, hory jsou nádherné. Nevím se dočkat, kdy jich uvidím pokryté sněhom. 14. oktobra, najkrajšia krajina na světě. Listě se sfarbilo všetkými tými krásnými odtěnmi žltej a oranžovej farby. Cestou jsem viděl zo pár jeleňou. Jsou také půvabné. Jsou to najkrajší zvěrata na světě. Toto tu bude raj. Milujem Kysuce. 11. novembra. Čo skoro sa začne lov na jeleně. Nemůžem pochopit, ako někdo může zabíjat tak nádherné zvěrata. Doufám, že čo skoro napadne sněh. Je tak nádherně. 2. decembra. Tejto noci napadal první sněh. Vstal jsem a uviděl všetko prikryté bělou pokrývkou. Je to jako na nejkrajšej požadnici. Vyšli jsme von, očistili schody a přístupovou cestu a potom jsme se gužovali. Já jsem vyhrál. Keď přišel sněžný pluh, museli jsme znovu odrhnout sněh z předbrány. Aká krásná krajina. Milujem Kysuce. 12. decembra. V noci znovu sněh. Znovu přišel pluh a nahrnul sněh před bránu. Ale je tu naozaj krásně. 19. decembra. V noci znovu sněh. Nemohl jsem výjsť s autom a jít do práce. Je tu naozaj krásné, iba že jsem už trošku unavený z lopatovania. Znovu přišel ten pluh. 22. decembra. Tě bělé hovná znovu padaly celou noc. Už mám mozole od lopaty a i chrbát ma bolí. Ten sviňár s pluhom akoby se skrýval za rohom a čekal, keď já odhrněm sněh z předbrány. Svíňa jedna. 25. december. A zase ten posraný sněh. Ak sa mi někdy dostane do ruk ten buzerant s pluhom, tak ho zabijem. Prečo nesypu viac soli na cesty, aby se ten drbnutý sněh skor rozptýlil, roztopil? 27. decembra. V noci znovu sněh. Už 3 dny nevycházím z domu. Iba, aby som odhrnul sněh za každým, keď prejde pluh. Nemůžem nikam jíst. Auto zapadlo do kopy sněhu před bránou a je aj chladno. Hovoria, že tejto noci napadne nových 30 cm tíhoven, kurva. 28. december. Predpověď nevyšla. Napadlo 0,5 metra. Ak to takto bude pokračovat, neroztopí se ani do léta. Už aj pluh zapadol a ten buzerant si přišel ode mě pýtat lopatu. Povedal jsem mu, že se mi zlomilo už 6 lopát při odhrabování toho bordelu z předbrány, které tam on najebal. Málo chýbalo tomu, aby se mu poslednou lopatou nerozbil hlavu, kokot jede. 4. januára. Konečně jsem se dostal z domu. Byl jsem v predajni koupit trochu jedla. Keď jsem se vracel, zrazil jsem autom jeleňa. Na autě je škoda za 30 tisíc. Ta posratá havěť by mala být pobytá. Všade jich je jako hnoja. Čo jich všetkých nepostřelali na jeseň? Hajžli požovnický. 3. mája. Bol jsem s autom v servise.
neuvěřitelné, jako zhrdzavělo o tej humusovej soli, kterou ti chuji všude rozsypaju. Do prdele aj sosožou. 10. maja. Jebem na to, stěhujem se na zadonitry. Nemůžem pochopit, jako někdo normální může žít na těchto posratých kysucích. Dámy a pánové, naším prvním hostem je pan Martin Pecina. Pan Martin Pecina, současný ministr vnitra. Teď se o vás vede diskuze, jestli budete kandidovat nebo ne, protože oni se nad tím nějak rozčilují, že když jste vlastně v nepolitické vládě, jestli můžete kandidovat za politickou stranu, tak jak to je? Tak to já nevím, jestli můžu kandidovat za politickou stranu nebo ne. Ne, ono se to bere tak, že vy, když byste byl, jako kdybyste kandidoval za politickou stranu, takže byste teď si tím pádem vlastně jako dělal propagaci pro tu svoji politickou stranu, nebo já jsem nepochopil přesně, o co je za problém, když je to nepolitická vláda a vy byste chtěl kandidovat a někdo z té vlády, tak co tam je za ten problém? Já tam žádný problém nevidím, ale navíc pan Topolánek říká, že nejsme nepolitická vláda, ale že jsem vůdce socanské gerily. Vy jste, no to jsem taky čet, že jste vůdce gerily, ale vás to jako rozhodně uspokojuje, že jo? Přátelé mi říkají El Comandante. El Comandante. Ono to není dlouho, já myslím, že to je pár týdnů, 14 neděle. My jsme tady měli paní ministryni spravedlnosti. Díval jsem se. Vy jste se díval? No to jsem rád, že jste se díval. Dala vám dvě knihy. No ne, že dvě knihy, ale ona nám trošku popsala poměry na vládě, takže mě to jako překvapilo. Malinko, pojďte se podívat. Na kdo vás svádíte? No, a necháte mě to doříct? No, smutí. Vedle mě sedí Martin Pecina, pan ministr Martin Pecina. A ten vždycky mezi nás dva přinese talíř plný sýru a ví, že já se velmi hlídám, tak mi ho tak přisunuje. A teď dokonce na posledním zasedání vlády mi přinesl vlastní vidličku. No to stačí. Tak to tam jsou takovýhle poměry. To nám stačí. Já jsem to viděl. No. Největší šok z toho měla moje manželka, která seděla u televize. Ne, z toho, to překvapuje, ne z toho síru, na to ona je zvyklá, ale seděli jsme u té televize, já jsem to tam schválně přepnul, protože mi paní ministryně říkala, že tam bude. A tak jsme se na to dívali. A jste nakoukal na něco jiného, jo? Ne, to v žádném případě, ale ale když paní ministryně vyslovila to, že Martin Pecina, tak jste měl vidět, jak ta moje manželka byla vytuhlá. Pak, jak se dozvěděla o těch sýrech, tak už to bylo dobré. Ale paní ministryně říkala, že jí svádíte. No, ale to na ty sýry jenom nakonec řekla, tak teď už tam doma zase v pořádku. No, svádíte. No, na co to děláte? To je vaše zvláštní volba. Ale ona mluvila o svádění, že jo? Říkala, že mezi ní vždycky dáte ty sýry a že jste jí přinesli vidličku, ale ona mluvila na začátku o svádění, čili to já nevěděl, že na té vládě. Je nějaké to finále, jo? Ne, ale že na té vládě i na tohle čas, to bych nikdy nevěřil. No, tak jde to. Řekněte mi, vy jste vlastně úspěšný, se musí říct, v rámci toho českého neúspěchu boje proti těm různým náckům a tak dále. Čím to je, že najednou to docela, když jste tam přišel, tak to tak razantně se projevilo? Nebo byla to vaše zásluha? Ale tak já myslím, že to je zásluha té společenské atmosféry, zásluha i pana premiéra, mimochodem, nebo možná zejména pana premiéra, protože on je ten člověk, který je... On je ten člověk, který... My si tady žijeme od té doby taky jako na vládě. On je ten člověk... On je ten člověk, který tomu hrozně fandí a já myslím, že ono stačilo prostě dát nějaké politické zadání a ti policajti věděli, co mají dělat. Já myslím, že to zase, jakoby z pohledu policie to taková dřina nebyla. No a my se samozřejmě musíme dívat na ty kořeny, na to mám pana plukovníka Komorouse, ten tu situaci se snaží řešit tak nějak globálně. Často vám vyčítají tu schůzku s panem Babišem, když jste byl
šéfem úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, že jo? A mluví se o tom, jako, že teda co se máte co scházet mimo úřad, což já si taky říkám, tak proč jste se scházeli mimo úřad? Ne, tak já jsem se scházel mimo úřad. Vy vidíte, že tady děláme stejně intenzivně, jak na vládě. Výborný. Takže já jsem se mimo úřad jako drobný venkovský úředník z Brna jsem se mimo úřad scházel vždy, když jsem byl v Praze, protože kancelář, která tady byla, byla podle mého názoru zbytečná, to jsem zrušil. A scházel jsem se, když jsem jel do parlamentu nebo na vládu, nebo když jsem tady měl konferenci, tak jsem se scházel s lidmi, kteří mě chtěli vidět, třeba novináři, tak jsem se scházel třeba v hotelu Intercontinental a třeba se tam měnil pan Babiš na jedné židli s novinářem a nikdy to nepřišlo nikomu divné. A potom naraz mě někdo natočil a řekl, že to jsou nějaké tajné záběry. Takže já jsem se od té doby poučil, už se s nikým v autosalonu, tedy to nebylo v autosalonu, ale v restauraci, která byla součástí toho autosalonu, už se teda nescházím a všichni chodí ke mně na ministerstvo, kterému se rozkošně říká no, kachlík. Co tomu říká vaše paní, když jste teď ministr vnitra, měla radost? Teda kromě toho, že viděla, co se děje na vládě se sejrama, ale jako když třeba, nebo konzultujete to s ní? Nekonzultuje. Ona je smířená, ale vždycky, když měním funkci, tak se rozčiluje a říká, že to nemám dělat, takže já jsem stěhoval rodinu z Frýdku do Brna, z Brna do Prahy a to víte, že nadšená není ani manželka, ani děti, ale nějak to už rozchodili. No ne, rozchodili, ale tak vy to s ní vůbec nekonzultujete? Ne, já to s ní nekonzultuju, protože ona je vždycky proti, tam není to konzultovat, vždycky hlasujeme a já mám o jeden hlas víc než ona. No. Je, vy jste takhle demokrat. Tak. To řekl pěkně. Pokud slíbíte, že uděláte ty protikorupční opatření, tak bych vám dal kus síra tady. Ne, já už takhle večer nejím. To... Ale nedělejte na vládě, byste to... Já dopoledne to se nadspu, ale takhle večer to mě nedělá dobře. Ale prostě nedělejte tady na nás takovýhle vlny, vemte si tady tu řadu, co jste zvykli. Já potom, až odejdu do zákulisí, tak jdu do toho. No ne, ale tak vy máte ohlas víc, no a děti třeba, jak jsou starý děti? Holce je 15, tak kluk má 12. Takže kluk ještě netuší. No a holka to už začíná puberta, že jo? To se vsteká. Že jo? A co říká? No to tady myslím, bude to po 10. hodině reprodukované. Ne, to právě tady. Nelíbí se jí to. Tak chtěla zůstat v Brně, no. Víte, ono, jak každé 3 roky mění školu, tak taky to není úplně no, fajn. No tak ale to je daň tomu to vašemu daň. Putování, no a jak to vidíte perspektivně teda? No, myslíte, že budete dál v Praze, anebo se zase budete stěhovat? To se uvidí, tak já si myslím, že buď budu v Praze, nebo budu ve Frýdku. Nebo ve Frýdku, odkud vlastně jste původně, ne? Zpátky, jasně. Že? No ještě mi řekněte, tady se mluví o korupci 15 let, všechny politické strany to mají v programu, všichni říkají, že teď už s ní zatočej. Všichni nám říkají, že tentokrát to myslí vážně, nikdy se to nestalo. No a ty konkrétní kroky, které jsou, je, že se schválí zákon, kde se řekne, že policie už se nesmí dívat do výsledku finančního řízení, že už se nesmí ptat finančních úřadů, když je nějaká firma podezřelá, tak jaké měla obraty nebo jak vypadají účetnictví. Výsledek je, že se schválí nový trestní zákoník. V parlamentu se dá pozměňovací návrh, který znemožní odposlouchávat řadu trestných činů, které s korupcí souvisí. Takže to byly jakoby praktické kroky dosud a my se to budeme snažit dát na nějakou úroveň, alespoň to, co se stalo hroznýho, vrátit zpátky a potom to dát na úroveň, alespoň ty dva instituty, které nám prostě chybí, tak dobře, zařadit. Takže v rámci boje proti korupci jsme malinko posílili šanci korupci realizovat a teď se zase dostaneme tam, kde jsme byli třeba před 3-5 rokama? No, korunního svědka jsme nikdy neměli, no. Ale s těma odposlechama nebo s tím finančním řízením se dostaneme tam, kde už jsme byli. No tak to je úspěch jako hrom. Že jo, no. No ne, tak čem si myslíte, že je ten problém? Tak teď jste u toho, jste ministr vnitra. Co je podle vás hlavní důvod, že s tou korupcí nejsme schopni? Takový soukromý. Hlavní důvod, že nejsme schopni s tou korupcí pohnout v téhle zemi. Ale pravdu, prosím. Soukromý do kamery číslo 4, soukromý názor řeknu. No já si myslím, že na to není vůle, ale to uvidíte v poslanecké sněmovně, co se bude dít, když se ten balíček bude schvalovat. Já podotýkám, že jsem vybral jenom to, co není kontroverzní. Jo. Kdybych tam dal jakoby další nápady samozřejmě, které měli úředníci na ministerstvu vnitra, tak by to nemohlo projít nikdy. Ale dal jsem tam jenom skutečně to, co jsem si myslel, že proti tomu nemohou být námitky. Což je korunní svědek. Říkal jsem si, možná by mohl být problém s protikorupčním agentem, no. Ale určitě jsem nečekal, že se někdo bude vztekat kvůli těm odposlechům a kvůli tomu finančnímu řízení. Říkal pan jistý nejmenovaný předseda ODS, říkal, že
že teď se budou moc policajti hrabat v těch šanonech těch firem. A oni se můžou do dneška hrabat. A já myslím, že to je docela normální, že když někdo udělá nějakou lumpárnu, tak ten policajt bude mít tedy po 1.1.2011, protože to ještě neplatí ta změna, my jenom chceme zabrzdit. A po 1.1.2011 pravděpodobně bylo plánováno střídání stráží, tak někdo potřeboval si založit firmy, aby už se do nich nikdo nemohl podívat. Já si to jinak nedokážu vysvětlit. A on říká, že nebude možné, že policajti se budou prostě hrabat v těch šanonech. Tak já říkám, tak když budu mít jako policista, jako specializovaný útvar odhalování korupce, budu mít podezření, že nějaká firma dělá nějaké lumpárny, tak za nima zajdu a řeknu, prosím vás, neukázali byste mi daňové přiznání za loňský rok? Ano. No to je přece úplně... A oni řeknou, my ho nemáme, no, byli povodně, že jo? Byli povodně. A na ten finanční úřad nebude moc jít, no to je přece absurdní. Já myslím, že jsme v tomto bychom byli jedineční snad na celém světě. A co ty akciovky na doručitele, to je taky báječný nápad, ne? No to je jako akciovky na doručitele, je nejhrůznější věc. Já jsem říkal. To, co předkládáme, jako jsou čtyři instituty, které té policii pomůžou. Ale to, co já považuji za dvě největší hrůzy, které v tomhle státě máme, tak jsou právě akcie na doručitele a 15% daň z příjmu, která je nižší než daň z příjmu právnických osob. Jo? Takže my jsme jediný stát na světě, to vám skoro můžu garantovat, kde se vyplatí, když podnikatel má SROčko a vydělá miliardu a chce ji nechat ve firmě. Ano. Tak když ji nechá ve firmě a normálně ji zdaní, tak zaplatí 19%. Ano. Když si to vyplatí na mzdě a přinese tam ty peníze zpátky, tak na tom vydělá 4%. Což vydělá. Vydělá, protože on zaplatí jenom 15% z té mzdy. Takhle, že vydělá. A přinese to tam jako vklad. No a toto samozřejmě slouží k tomu, že když někdo potřeboval kdysi peníze na úplatky, tak to řešil přes nějaké daňové ráje, musel si dělat konta ve Švýcarsku, byl to prostě problém. Dneska si to vyplatí jako prémii, vezme to do kufru a odnese na ministerstvo nebo někam jinam. Takže toto jsou dvě jakoby nejhrůznější věci. Já prostě, jsem vzít tabletu prostě, vlastně jako. Že tam zdá, není, jakoby to zdanění té mzdy, já jsem pro, ať jsou nízké daně, ale to zdanění té mzdy, že není zastropováno. Nikdo si nepotřebuje vyplatit miliardu na mzdách. A to jsou věci, které se dějou. A nabít vám někdo někdy úplatek? Ale víte co, to jsou takové... Já se ptám, jestli vám někdo nabít úplatek. No, já říkám, ano. Jste říkal, no víte co, to, já jsem to, se, jo, takže, takže přirozeně, že nabídl, ale ne tak, aby to bylo jakoby zcela konkrétní. Nikdo nikdy nepřišel a neřekl, tady je milion v kufru, že jo. Každý vám přijde a řekne, víte co, kdybyste rozhodl tak a tak. A prej už ani nemluví, že se to jenom ukazuje na papírech, prej. Jo, píše se to. Tolik, no prej, tak kdybyste to měl vědět líp než já no, ve státní správě nepracuju, ale že se ukazuje, kolik dáš, jako, nebo to tam je napsaný a on to jenom odkejvne, aby se ani nemluvilo, ale tak vy jste to měl ještě nějak... No tak to bych musel psát asi já, nebo on by mě to mohl psát, nebo jo, takhle. Třeba napíše v kufru 10. Jako, tak si to představuji, tak auto nebyl nikdy. Ne, no, tak to je možný, s tím já zkušenosti nemám, ale že vám někdo přijde a říká, pane předsedo, co mám udělat, abych tu zakázku vyhrál, tak to je zcela běžné, jo. Řekne třeba, no, co mám udělat, abych tu zakázku vyhrál, to nejlepší. Normálně se dává 1-2%, jo, a nebo možná 10, jak říkáte vy, to je zase vaše zkušenost, já takové části neznám. My dáváme 10. Takže jakoby takové případy se mi samozřejmě z začátku stávaly a oni si lidi zvyknou, že na to člověk není náchylný a ono se to tak rozšíří. Oni si nedají avízo potom, bacha. Potom nedají si avízo bacha, ale neskouší to. No ale oni takhle se to zhruba formuluje, co mám udělat, abych byl nejlepší nebo abych vyhrál. A zmíněj nějaký procenta třeba, nebo jako kdybych to chtěl zkusit, tak abych nemusel byl jako úplnej like. To znamená, abych řekl, co mám udělat, abych vyhrál. Samozřejmě, že chápu, že nějaký procenta z toho by taky měly náležet vám, třeba takhle bych to měl říct? No asi jo. Asi jo. Takhle byste to snesl nějak? No já bych to snesl a řekl bych, a víte co, dejte nejnižší cenu. My máme jedno kriteriální soutěže na našem úřadu a tam je to hrozně jednoduchý. No já bych řekl, no to já s cenou půjdu dolů, mě spíš zajímá ještě spolu, jak bychom to pojistili, aby to prošlo, že jo? Protože znáte to, ona nikdy nejnižší cena nevyhraje. Já vím, ale jakoby, když máte tu jedno kriteriální soutěž, tak ta nejnižší vyhraje, no a pak ti podnikatele, kteří dají nejnižší cenu, tak obyčejně nejsou žádní ježíšci. To jsou ti, kteří jakoby, tam mají 30% vatu, tak ti potom píšou ty procenta. Ale když děláte skutečně soutěže, tak jak já jsem dělal naprosto většinu soutěží na úřadu,
tak potom vám ty peníze nikdo nenabízí, protože fakt musí dát to nejnižší cenu. Ale vy nejste u té soutěže, nebo jak to tam mohli dát, aby vám ty úředníci to tam nebrali bokem někde? No ne, no tak když máte jedno kritérium, tak vám můžou jenom někoho vyřadit. Pak na to podíváte, protože vy jste orgán, který vyřizuje námitky. Aha. Říkáte, proč jste ho lumpové vyloučili. Jo? Kdežto, když těch kritérií máte tak moře, tak to všichni studují ty nabídky a hodnotí. A potom je to problém. Jo? Potom, když najdete soutěž, kde je kritérium cena 20%, tak si říkáte, to bude nějaký divný. Martin Pencina! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Katarína Knechtová. Katarína Knechtová, dvojnásobná slovenská exslavice, nebo druhá jste byla, že jo? Ano. Dvakrát. Ale byste byla talent roku, objev roku a tak dále. Čo, no. Že jo, hodně jste toho. No, dokonce dvakrát objev roku. Objev roku jste byla dvakrát? Mhm. To ale nějaký divný, ne? No tak viete, prvýkrát... Jako dva roky po sobě to bylo? Nie, prvýkrát to bylo ještě, keď jsem zpívala v kapele IMT Smile. Aha. A potom v kapele PH zase. No a kapela PH ta byla známá, ale vy jste ji opustila, že jo? Ano. A proč? No, nevím, či je tento program dostatečně dlhý na to, ale... Dostatečně zlý? Dostatečně dlhý. Dlhý? No to my to sešmykáme, ale my z toho vybereme to důležitý. Víte, to je jako, keď si hľadáte prostě partnera pre život. No. Tak aj v té muzike, a já jsem v té kapele byla 12 rokov a už některé věci nefungovaly jako malé, takže jsme se rozhodli, že... Už to bylo dlouho. Pardon, vy jste říkala, že to je jako když si hledáte partnera pro život. Ano. Ale myslela jste možná spíš soužití 12 let, ne 12 let hledat partnera? Je, myslela jsem soužití jako v tom smysle, že když robíte něco tak citlivé, jako je muzika, něco tvorivé, tak potřebujete vedle seba lidi, kteří... Prostě za těch 12 rokov se veľa věcí může změnit. No to může, tak no, asi větě. Taky se to vyvíjí a ty lidi stárnou, tak. Že jo, tak ono se to trošku změní. No a teďko máte svoji kapelu tedy? Ano. A s tou jste spokojená? Ano, ty lidi se stále kryštalizují, tak. Jo, tak se to krystalizuje, čili někdo poletí stále zase, se, no tak větě, to tak bývá. Někdo poletí. Prosím vás, na váš soukromý život to má taky dopad? Třeba ten vývoj hudební? Samozřejmě, že má, já žijem len s dvoma psami. Prosím. No. Jenom s dvěma psama? Ano, zatím. Co to je za rasy? Faraonské chrty. A ještě jedna rasa jenom? No, pes a fenka. Jo, vy je máte jako, že u nich bydlíte jako... že jste jako u tohle páru vlastně. No, my jsme taká trojica. Vy krásně zpíváte, máte krásné písničky. Člověk by si řekl, že budete mít určitě nějaký šťastný partnerství, ale je to taková zvláštní představa, ty dva chrti tam. Přijdu domů a tam ty dva vyzáblíci. Čekají misky, hele. Je to přesně že tak. Že bych si sedl k pianu a zahrál jim baládu. A oni budou chrápat do toho u nějaké granulí, no to je divný. Si představu, že tam čeká právě ten muž. A... Rozumíte, to mě tam jako vyrušilo, protože já mám u vás takovou představu toho romantického zázemí, protože ten váš zpěv je takovej něčím, tak já jsem si říkal, to určitě vyvěrá i z toho zázemí a tam jsou ty dva čoklové, že? Kolik jim je mimo jiné? Tak Fenka má 2 roky a psík má zatím 2 měsíce. Jo, to je takhle, či ona je to maminka s malým... Dneska má užral tu, ne, pozrite se. Ale o těch chrtech se říká, že nejsou moc chytrý, to víte. Oni jsou strašně chytrý právě, že? To říkají jenom ty, co mají chrty. Protože jiný psi nepoznali. To je pravda, já jsem poznala mluví, a jiných psů. Mluvěj! No? Mluvěj! V podstatě. Ne, v podstatě. Ne, je, psi nerozprávají, samozřejmě. Ale tak prostě vás inteligentní pes nepoběží za umělým zajícem. Já, tak mi na to. Po chvíli pochopí, že to je náhražka a nebude se hnát. Já měl boxera, ten neběžel ani za pravým, ten věděl, že ho nedoběhne. Já jsem netušila, že... Nebyl tak chytrý, že věděl, že ho nedoběhne. Já jsem netušila, že budete mít i tuto vědomost o chrtoch, lebo
A vy jste měli vždycky chrty, jo? To se z produkce nepýtali. Nie, my jsme měli německé dogy například. Jste měli dogy a přišla jste na chrty z dog? No. No, a taky jste měli ve dvou? Iba jednu. Jenom jednu. Mm-hmm. No a teď mě řekněte tak, jaký máte koncept v té pracovní oblasti? Máte svoji kapelu, tam se to krystalizuje a teď byste, jak si v rámci svého plánu, měla jakou představu? Tak... Co byste si představila jako ideální způsob toho, jak se prezentovat? Já samozřejmě tu kapelu stále, mě baví prostě spolupracovat s lidmi, ale je to velmi těžké, keď má člověk nějakou už po tých rokoch jasnú predstavu o tom, ako by tá muzika mala znieť a kto by v tej kapele mal byť. Takže preto som sa vlastne stala solovým interpretom, aby som si tých ľudí... aby som si ich mohla hľadať, aby keď je to taká pieseň, tak budú tam robiť ľudia, ktorí to vnímajú rovnako. Jednak muzikantsky a jednak aj ľudsky. A to je ťažké. Je, no a ono, jak to je s tou prací potom z hlediska koncertu a toho, ono to dneska není snadný s tou muzikou, nebo jde to? Myslím, koncerty a desky, tak víte, jak to je, že jo, akor tady Česko, Slovensko, to jsou takový poměrně malý země, že jo, malý trhy. Malé, no, ale já mám to štěstí, že já můžem chodit do České republiky, takže já se z toho velmi těším. A on se to dá, prostě já se naozaj nemůžem stěžovat, lebo... zložila som piesne, ktoré ľudí oslovili a to bol vlastne kľúč k tomu, že som dnes aj tu, teraz s vami. Budete tak laskavá, zaspíváte nám tady? S absolútnou radosťou.
Katarína Knechtová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eliška Landovská. Eliška Landovská je astroložka, numeroložka, ale kromě jiného taky umíte vlastně, jak se tomu říká, nevím, podle... Čtení z obličeje. Jak? Čtení z obličeje. Čtení z obličeje. A hned jste se tak čtenářsky zadívala, ale já si čtu na oplátku taky. No a máte vlastně na to dokonce nějakou školu, že jo, kde to ano. Učíte lidi taky. A prosím vás, mohla byste mi to zhruba vysvětlit, teda teď jsem takový nervózní, že na mě tak intenzivně jste se zavěsila pohledem. Co jsou takové základní instrukce pro to rozlišování nebo pro to čtení z obličeje? Když chce člověk se naučit číst obličeje, měl by být především dobrým pozorovatelem. No ale a co jsou takové znaky, které takové znaky, něco první, znamenají. Na co se většina lidí podívá, jsou oči. První ano. Protože se říká oko do duše okno. Ano. A pak se vlastně díváte na ústa. Ano. A třeba oči, no tak co na co mám koukat? Těch očí. Koukáte na velikost očí, no na barvu očí, no. Na tvar očí, na to zdá... No to dělám stejně, ale já nic nevím, já jenom koukám do očí a nic mě nenapadá, ale na co se mám zaměřit? Tvar očí třeba, když má někdo... Tvar očí, když má třeba někdo kulaté oči, tak to značí, no, že... No kulaté, je... hranaté oči asi málo kdo má. No to byste se divil. Jsou lidi, co mají hranaté ano, oči. Ano, mají takové, tomu se říká... No to bych si řekl, jak lékaři, tomu se říká. Tomu se skutečně říká hranaté oči a jsou to lidi, kteří mají vlastně ta víčka takhle jakoby do roviny. Obdělníčka, ty obrazovky jako dvě. Takový dvě obrazovky, no. A ty byly asi jenom u vás na tom školení, protože já jsem takový nikdy nepotkal. Já jsem takový lidi viděla taky jenom na obrázkách. No tak to jo, na obrázkách je to možné. Ale počkejte, takže na očích si mám třeba všechno, když má oči, šikmý oči. Když tak má je třeba... takový kočičí ten člověk. No, když má koutky nahoru, ty no. Vnější, tak určitě ano. A no. Naopak, když má vnější koutky dolů, tak je to člověk to velmi... Já. To máte třeba vy, anebo no, Paul McCartney. Co to znamená? Vy, anebo Paul McCartney, a je to dobrosrdečnost. A takový ten člověk je, když je v nějakém vztahu, je tam spokojen, tak tam taky zůstává. No kam by lez, když je tam spokojený? No jsou i takový, který jsou spokojený a přesto zase utíkají. To jsou ty horda... To jsou ty, co mají takhle nahoru. Ty koutky, aha, no. A co je další? Třeba nosánek. Říká se, že podle nosa poznáš kosa. No to se říká, ale jako... Ale v podstatě ten nos je ukazatelem naší vůle a naší schopnosti prosadit se. Jo, to jsem se prosadil málo na to, co mám. Taky nos a uši jsou vlastně jedinou částí obličeje, který rostou až do stáří, nos do skonu. Nos a uši pořád rostou? Nos a uši ale tak pořád mě rostou. Ústa. Ústa jsou velice důležitá, protože tam mluví mimo jiné o tom, jak člověk je schopen vydávat cit a zase kolik toho citu a empatie od druhých lidí aha, potřebuje. No. Horní red mluví o tom, jak my jsme schopni vydávat. A v jakém smyslu? Jako čím širší a lépe takhle. Vyvinutý horní red, tak tím víc ten člověk je schopen no, vydávat. Tady to je divadlo narvaný citem bude mít. No to zcela jistě, protože vy a máte i ty rty vyrovnaný, oba dva stejně široký. A dolní je o tom, kolik toho citu já od těch jiných potřebuju. Jak potřebuju zpětnou no, vazbu. Vidíte, co já jsem za válcovačku tam a zpátky. No, hlavně máte ty rty naprosto pravidelný, takže kolem těch 55, 60 vám bude dobře na světě. Říkala jsem, že máte ty no. Vlastně oba dva stejně široký, no. Pravidelný, tak vám kolem těch 50, 60, 55, 60 bude dobře na světě, protože to odpovídá věku 55 až 60 let. Víte, ono to je taky podle, že se to dělí ten obličí tady od horní linie vlasový. Ukazujete si vedle, vidím, máte jinde. Já to nevidím teďka. Takže od té vlasové linie až dolů vlastně jsou rozdělené jednotlivé zóny, které patří určitému konkrétnímu věku. A když mluvíme o té puse, tak je to tenhle ten věk. Celý v průměru 55 let stále jenom 60. Celý sakum prdů. No ale teď vám nastává ty dobrý časy. Já nemůžu mít nějakou 17-letou zónu, že? Máte tadyhle zhruba v prostředku. Tady? Tadyhle. Tadyhle v tomhletom místě zhruba v prostřed čela je zóna 17 let. Tadyhle máme 30 těsně mezi obočím. Jako jak 30 tady? No, když má někdo mezi obočím třeba nějakou vrásku, kolmou vrásku, no.
nebo takhle vrásku, tak to zřejmě kolem té třicítky byl složitý věk. Něco se mu dělo, ne příliš příjemného. A můžete mě říct z mýho obličeje teda, jak to vypadalo? Kolem té třicítky? Třeba. No kolem té třicítky tady i vidím takhle tyhle ty dvě vrásky nahoru, tak tam zřejmě se děly nějaký nepříliš příjemný záležitosti a řekla bych, že i zdravotní. Nejenom nechci. Čili já vám dám těžší úkol. Půjdeme jaksi do brutálnější oblasti. Podíváme se na pana Pecinu. Tak oči má... Kulaté. No kulatý, to je základ. To by nemohl dělat ani ministra, ani hranatý. To by nešlo. Oči má kulatý, ale má malinko nahoru, čili takový neposeda trošku, ne? No, myslím, že máte pravdu. Že jo. No, teď dál ta pusa, podívejte, rád přijímá, ale... Ne, nezatahujte to. Nechte si přirozeně ústa, jak jste zvyklé, si ty brát, nedat skoro nic. No a ten nos, co byste k tomu krátce řekla? Ten nos je poměrně pěkně vyvinutý, a když můžu se podívat na profil, na profil. Poroste, pane ministře. Můžu se podívat z profilu, prosím, můžu z profilu se podívat? No, to je. Takže ten nos má úplně rovnej, pan ministr, vidíte? Krásně no, rovnej z profilu, no je rovnej, no, to vidím docela rovný. Tak, co myslíte? Jo, celkem, má rovnější než já. No, takže to znamená, že v podstatě ta vaše životní cesta a vůle a prosazení tam, kam chcete jít, probíhá poměrně rovně, po žádných zatáčkách nechodíte, jdete rovně ke svému cíli. Od malička v pohodě. A největší vlastně částí, nebo nejrozvinutější... Tady to 17 letou zonu vůbec nemá. Žádný vrásky především. On nemá vrásky. On pan ministr nemá ani vrásky, ani vrásky. Ale na čele není ani vráska, to tě aspoň z toho z týhle vzdálenosti nevidím. Nemá vrásky, protože nemám nic z čeho vrásky, když nikdy neměl vrásky. No je to zajímavé, jako takhle vysoký čelo? Je. Je, že? A všimněte si, že ještě to čelo je opravdu, když si rozdělí ten obličej na tři části. To jsem si udělal hned. No, tak vlastně ta horní část je u pana ministra největší ze všech. Ano, ano. No, takže ta... to vypadá, že jde jenom ta horní část. Než zachytíte ty oči. Ale... To bude vývojová porucha asi, jo? Ale, a uši? Ale uši jsou v pořádku. No, vypadá to, že jste to taky neměl snadný. Uši jsou poměrně drobné a jsou vlastně obočí končí v linii s uchem, což je znakem inteligence. No vidíte to. No a ještě to vysoké čelo, to mají chytrý lidi. Počkejte, čili vaše rezime? Ještě vysoké čelo je vlastně znakem inteligence, rozvinutosti v této oblasti. A čím je to čelo širší, a to pan ministr má, no, má široký, čelo, no. Neustupuje mu, že jo, někam nahoru, no, nebo takový věci. Ustoupit, jasně. To nemá vlásky, no to je... Jasně. Ustupovalo, ale naopak se rozlezlo. Takže to značí i poměrně široký rozhled. No a je vyloženě nějaký element, který bych si měl dávat na obličej pozor, jako že bych si měl říct pozor s tímhle nosem na to pozor, nebo s těmahle očima, nebo s touhle pusou. Říká jako se obecně, no. Že si mají dávat, že pozor se má dávat na lidi, kteří mají špičatý uši, takhle do špičky. No netopír, jo? Jako. A pak ještě není příliš dobrým znakem srostlý obočí, ještě když je huňatý, takový to nepravidelně rostlý. No, no. A ještě když mám třeba takhle vzadu hlavu, někdo má placatou, já tam mám takovej to. No to, co s tím? Tadle to je pahrbek geniality tady. To je pahrbek geniality. Maria. To je vlastně jediný, v čem se zásadně lišíme s panem. On tam má 18 nebo 17 leta ten blok, že jo? Čili ten pahrbek, to je pahrbek? Ano. Můžete se podívat, jestli to je vol? No je to vol, je tady. V tomhle místě, kdyby byl níž, tak jsou to rodinní vztahy. Když je níž, do kousek. No níž, to bych měl kasu, hrb jako, ne? No, tadyhle, myslím, tadyhle jako v zátylku, víte, když třeba ta hlava je takhle a tadyhle je teprve krk jako hodně vypouklý. No. Tak to se dá rozcvičit, ne? No, to nevím, no. Jako, že by to, že tady to máte rovně a tady teprve máte hrbo? Ano, ano. Nebo je to takhle ta hlava jako hodně dokulata, až dolů k tomu zátylku vlastně, víte? No tak si sáhněte, co to tam je. Tadyhle říkám, je to pahrbek geniality, no. A vy jste rozumná. Je vidět, že tomu rozumíte. Děkuju. A já to mám zadarmo. Ohromný. Eliška Landovská.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stanu, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím. Správný čas být na správném místě. www.jobs.cz Spojení s elitou. Co všechno mají partneři sdílet? Kerry o tom přemýšlí. Oblíbený americký. Dobrý večer, dámy a pánové, musím vám říct, že jsem trošku začal chápat, jak to zhruba bude fungovat v té Evropské unii, protože já mám to štěstí, že v našem domě bydlí s námi ještě společně Němci a Francouzi. A tahle zima mě dala velkou lekci, protože jak nasněžilo a zaválo nás to, a to samozřejmě tam se nedalo vyjet, zmrzlo a tak dále, tak my s Ivankou jsme se projevili jako praví Češi, oba jsme stáli u okna a říkali jsme, nikdo to neuklízí, ten bordel, kdy přijedou, zavoláme komu, primátorovi, to ne, to dělá BEM, tomu nevolej. Dlouho jsme se dohadovali a najednou koukáme, ty Němci, co tam bydlejí s náma, najednou jdou a sami solej ten chodník a tu silnici. A tak jsme si oba řekli, vidíš to, my jsme jaký poničený tím komunismem. A Ivanku to tak vzalo, že se odhodlala, sebrala lopatu a sama si pro svoje auto odházela to místo, aby se taky poevropštila. Až byla spocená, přišla splavená domů a říkala, měli bychom těm Němcům poděkovat za to, jakou nám dali lekci, a odjela si něco nakoupit, a když se vrátila, tak na to vyhrabaném místě měl to auto ten Francouz, co bydlí u nás. Teď bychom se podívali trošku na Slovensko, dostal jsem moc hezký příspěvek taky k téhle zimě. Slovenským divákům se omlouvám za svou slovenštinu, budu se snažit co nejlíp, ale přece jenom mi to moc nejde ve slovenštině, jsem začátečník. Jmenuje se to Deník nadějného Kysučana. 12. augusta. Nastěhovali jsme se do nášho nového domu na Kysuciach. Jsem taky šťastný, je to tu tak krásné, hory jsou nádherné. Nevím se dočkat, kdy jich uvidím pokryté sněhom. 14. oktobra. Najkrajšia krajina na světě. Listě se sfarbilo všetkými tými krásnými odtěnmi žltej a oranžovej farby. Cestou jsem viděl zo pár jeleňou. Jsou také půvabné. Jsou to najkrajší zvěrata na světě. Toto tu bude raj. Milujem Kysuce. 11. novembra. Čo skoro sa začne lov na jeleně. Nemůžem pochopit, ako někdo může zabíjat tak nádherné zvěratá. Doufám, že čo skoro napadne sněh. Je tak nádherně. 2. decembra. Tejto noci napadal prvý sněh. Vstal som a uviděl všetko prikryté bělou pokrývkou. Je to ako na najkrajšej požadnici. Vyšli jsme von, očistili schody a přístupovou cestu a potom jsme se gužovali. Já jsem vyhrál. Keď přišel sněžný pluh, museli jsme znovu odrhnout sněh z před brány. Aká krásná krajina. Milujem Kysuce. 12. decembra. V noci znovu sněh. Znovu přišel pluh a nahrnul sněh před bránu. Ale je tu naozaj krásně. 19. decembra. V noci znovu sněh. Nemohl jsem výjsť s autom a jít do práce. Je tu naozaj krásné, iba že jsem už trošku unavený z lopatovania. Znovu přišel ten pluh. 22. decembra. Tě bělé hovná znovu padaly celou noc. Už mám mozole od lopaty a i chrbát ma bolí. Ten sviňár s pluhom, ako by se skrýval za rohom a čekal, keď já odhrněm sněh zpred brány. Sviňa jedna. 25. december. A zase ten posraný sněh. Ak sa mi někdy dostane do ruk ten buzerant s pluhom, tak ho zabijem.
Proč oni sypou viac soli na cesty, aby se ten drbnutý sněh skoro rozptýlil, roztopil? 27. decembra. V noci znovu sněh. Už 3 dny nevycházám z domu. Iba aby som odhrnul sněh za každým, keď prejde pluch. Nemůžem nikam jíst, auto zapadlo do kopy sněhu před bránou a je aj chladno. Hovoria, že tejto noci napadne nových 30 cm tíhoven, kurva. 28. december. Predpověď nevyšla. Napadlo 0,5 metra. Ak to takto bude pokračovat, neroztopí se ani do léta. Už aj pluh zapadol a ten buzerant si přišel ode mě pýtat lopatu. Povedal som mu, že sa mi zlomilo už 6 lopát pri odhrabování toho bordelu z predbrány, které tam on najebal. Málo chýbalo tomu, aby som mu poslednou lopatou nerozbil hlavu, kokot jede. 4. januára. Konečne som sa dostal z domu. Bol som v predajni kúpiť trochu jedla. Keď som sa vracal, zrazil som autom jelenia. Na aute je škoda za 30 000. Tá posratá havieť by mala byť pobytá. Všade ich je ako hnoja. Čo ich všetkých nepostrieľali na jeseň? Hajže požovnícky. 3. mája. Bol som s autom v servise. Neuvieriteľné, ako zhrdzavielo o tej humusovej soli, kterou ti chuji všude rozsypají. Do prdele aj sosožou. 10. mája. Jebem na to, stěhujem se na zadonitry. Nemůžem pochopit, jako někdo normální může žít na těchto posratých kysucích. Dámy a pánové, naším prvním hostem je pan Martin Pecina. Pan Martin Pecina, současný ministr vnitra. Teď se o vás vede diskuze, jestli budete kandidovat nebo ne, protože oni se nad tím nějak rozčilujou, že když jste vlastně v nepolitické vládě, jestli můžete kandidovat za politickou stranu, tak jak to je? Tak to já nevím, jestli můžu kandidovat za politickou stranu nebo ne. Ne, ono se to bere tak, že vy, když byste byl, jako kdybyste kandidoval za politickou stranu, takže byste teď si tím pádem vlastně jako dělal propagaci pro tu svoji politickou stranu, nebo já jsem nepochopil přesně, o co je za problém, když je to nepolitická vláda a vy byste chtěl kandidovat a někdo z té vlády, tak co tam je za ten problém? Já tam žádný problém nevidím, ale navíc pan Topolánek říká, že nejsme nepolitická vláda, ale že jsem vůdce socanské gerily. Vy jste, no to jsem taky, že jste vůdce gerily, ale vás to jako... Rozhodně. Uspokojuje, že jo? Přátelé mi říkají El Comandante. El Comandante. Ono to není dlouho, já myslím, že to je pár týdnů, 14 neděle. My jsme tady měli paní ministryni spravedlnosti. Díval jsem se. Vy jste se díval? No to jsem rád, že jste se díval. Dala vám 2 knihy. No ne, že 2 knihy, ale ona nám trošku popsala poměry na vládě, takže mě to jako překvapilo malinko. Pojďte se podívat. Na kdo vás svádíte? No, a necháte mě to doříct? No, schutí. Vedle mě sedí Martin Pecina, pan ministr Martin Pecina. A ten vždycky mezi nás dva přinese talíř plný sýrů a ví, že já se velmi hlídám, tak mi ho tak přisunuje. A teď dokonce na posledním zasedání vlády mi přinesl vlastní vidličku. No to stačí. Tak to tam jsou takovýhle. To nám stačí. Čili... Já jsem to viděl. No. Největší šok z toho měla moje manželka, která seděla u televize. Ne z toho síru, no to ona je zvyklá, ale seděli jsme u té televize, já jsem to tam schválně přepnul, protože mi paní ministrině říkala, že tam bude. A tak jsme se na to dívali. A byli jste nakoukal na něco jiného, jo? Ne, to v žádném případě, ale... ale když paní ministrině vyslovila to, že Martin Pecina, tak jsem měl vidět, jak ta moje manželka byla vytuhlá. Pak, jak se dozvěděla o těch sýrech, tak už to bylo dobré. Ale paní ministrině říkala, že jí svádíte. No, ale to na ty sýry jenom nakonec řekla, tak teď už to mám doma zase v pořádku. No, svádíte. No, na co to děláte? To je vaše zvláštní volba. Ale ona mluvila o svádění, že jo? Říkala, že mezi ní vždycky a... dáte ty sýry a že jste jí přinesli vidličku, ale ona mluvila na začátku o svádění, čili to já nevěděl, že na té vládě... Takže nějaké to finále, jo? Ne, ale že na té vládě i na tohle čas, to bych nikdy nevěřil.
Jde to. Myslím, řekněte mi, vy jste vlastně úspěšný, se musí říct, v rámci toho českého neúspěchu boje proti těm různým náckům a tak dále. Čím to je, že najednou to docela, když jste tam přišel, tak to tak razantně se projevilo? Nebo byla to vaše zásluha? Ale tak já myslím, že to je zásluha té společenské atmosféry, zásluha i pana premiéra, mimochodem, nebo možná zejména pana premiéra, protože on je ten člověk, který je... On je ten člověk, který... My si tady žijeme od té doby taky jako na vládě. On je ten člověk... On je ten člověk, který tomu hrozně fandí a já myslím, že ono stačilo prostě dát nějaké politické zadání a ti policajti věděli, co mají dělat. Já myslím, že to zase, jakoby z pohledu policie to taková dřina nebyla. No a my se samozřejmě musíme dívat na ty kořeny, na to mám pana plukovníka Komorouse, ten tu situaci se snaží řešit tak nějak globálně. No ale globálně. Často vám vyčítají tu schůzku s panem Babišem, když jste byl šéfem úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, že jo? A mluví se o tom, jako, že teda, co se máte, co scházet mimo úřad, což já si jaký říkám, tak proč jste se scházeli mimo úřad? No tak já jsem se scházel mimo úřad. Vy vidíte, že tady děláme stejně intenzivně, jak na vládě. Výborný. Takže já jsem se mimo úřad, jako drobný venkovský úředník z Brna, jsem se mimo úřad scházel vždy, když jsem byl v Praze, protože kancelář, která tady byla podle mého názoru zbytečná, to jsem zrušil. A scházel jsem se, když jsem jel do parlamentu nebo na vládu, nebo když jsem tady měl konferenci, tak jsem se scházel s lidmi, kteří mě chtěli vidět, třeba novináři, tak jsem se scházel třeba v hotelu Intercontinental a třeba se tam měnil pan Babiš na jedné židli s novinářem a nikdy to nepřišlo nikomu divné. A potom naraz mi někdo natočil a řekl, že to jsou nějaké tajné záběry. Takže já jsem se od té doby poučil, už se s nikým v autosalonu, tedy to nebylo v autosalonu, ale v restauraci, která byla součástí toho autosalonu, už se teda nescházím a všichni chodí ke mně na ministerstvo, kterému se rozkošně říká kachlík. Co tomu říká vaše paní, když jste teďko ministr vnitra? Měla radost? Teda kromě toho, že viděla, co se děje na vládě se sejrama, ale jako když třeba, nebo konzultujete to s ní? Nekonzultuje. Ona je smířená, ale vždycky, když měním funkci, tak se rozčiluje a říká, že to nemám dělat. Takže já jsem stěhoval rodinu z Frýdku do Brna, z Brna do Prahy a to víte, že nadšená není ani manželka, ani děti, ale nějak to už rozchodili. No ne, rozchodili, ale tak vy to s ní vůbec nekonzultujete? Ne, já to s ní nekonzultuju, protože ona je vždycky proti. Tam není to konzultovat. Vždycky hlasujeme a já mám o jeden hlas víc než ona. No. Je, vy jste takový demokrat. Tak. To pokud slíbíte, že uděláte ty protikorupční opatření, tak bych vám dal kus síra tady. A já už takhle večer nejím. To... Ale nedělejte na vládě, byste to... Dopoledne to se nadspu, ale takhle večer to mě nedělá dobře. Ale prosím, nedělejte tady na nás takový levelny, vemte si tady tu řadu, co jste zvyklé. Já potom, až odejdu do zákulisí, tak jdu do toho. No ne, ale tak vy máte ohlas víc, no a děti třeba? Jak jsou starý děti? Holce je 15, tak kluk má 12. Takže kluk ještě netuší. No a holka to už začíná puberta, že jo? No to je, ta se vsteká. Ta se vsteká, že jo? Nejde. A co říká? No to tady myslím, bude to po 10. hodině reprodukované. Nelíbí se jí to. Tak chtěla zůstat v Brně, no. To víte, ono, jak každé 3 roky mění školu, tak taky to není úplně no, fajn. No tak ale to je daň tomu to vašemu daň. Putování, no a jak to vidíte perspektivně teda? No, myslíte, že budete dál v Praze, anebo se zase budete stěhovat? To se uvidí, tak já si myslím, že buď budu v Praze, nebo budu ve Frýdku. Nebo ve Frýdku, odkud vlastně jste? Pojedu zpátky, jasně. Že? No a ještě mi řekněte, tady se mluví o korupci 15 let, všechny politické strany to mají v programu, všichni říkají, že teď už s ní zatočej. Všichni nám říkají, že tentokrát to myslí vážně, nikdy se to nestalo. No a ty konkrétní kroky, které jsou, je, že se schválí zákon, kde se řekne, že policie už se nesmí dívat do výsledku finančního řízení, že už se nesmí ptat finančních úřadů, když je nějaká firma podezřelá, tak jaké měla obraty nebo jak vypadají účetnictví. Výsledek je, že se schválí nový trestní zákoník v
parlamentu se dá pozměňovací návrh, který znemožní odposlouchávat řadu trestných činů, které s korupcí souvisí. Takže to byly jakoby praktické kroky dosud a my se to budeme snažit dát na nějakou úroveň, alespoň to, co se stalo hroznýho, vrátit zpátky a potom to dát na úroveň, alespoň ty dva instituty, které nám prostě chybí, tak dobře, zařadit. Takže v rámci boje proti korupci jsme malinko posílili šanci korupci realizovat a teď se zase dostaneme tam, kde jsme byli třeba před 3-5 rokama? No, korunního svědka jsme nikdy neměli, ale s těma odposlechama nebo s tím finančním řízením se dostaneme tam, kde už jsme byli. No tak to je úspěch jako hrom. Teda. Že jo, no. No ne, ale taky, čem si myslíte, že je ten problém? Tak teď jste u toho, jste ministr vnitra. Co je podle vás hlavní důvod, že s tou korupcí nejsme schopni? Takový soukromý. Hlavní důvod, že nejsme schopni s tou korupcí pohnout týhle zemi. Ale pravdu, prosím. Soukromý do kamery číslo 4, soukromý názor řeknu. No já si myslím, že na to není vůle, ale to uvidíte v poslanecké sněmovně, co se bude dít, když se ten balíček bude schvalovat. Já podotýkám, že jsem vybral jenom to, co není kontroverzní. Jo. Kdybych tam dal jakoby další nápady samozřejmě, které měli úředníci na ministerstvu vnitra, tak by to nemohlo projít nikdy. Ale dal jsem tam jenom skutečně to, co jsem si myslel, že proti tomu nemohou být námitky. Což je korunní svědek. Říkal jsem si, možná by mohl být problém s protikorupčním agentem, ale určitě jsem nečekal, že se někdo bude vztekat kvůli těm odposlechům a kvůli tomu finančnímu řízení. Říkal pan jistý nejmenovaný předseda ODS, říkal, že teď se budou moc policajti hrabat v těch šanonech těch firem. A oni se můžou do dneška hrabat. A já myslím, že to je docela normální, že když někdo udělá nějakou lumpárnu, tak ten policajt bude mít tedy po 1.1.2011, protože to ještě neplatí ta změna, my jenom chceme zabrzdit. A po 1.1.2011 pravděpodobně bylo plánováno střídání stráží, tak někdo potřeboval si založit firmy, aby už se do nich nikdo nemohl podívat. Já si to jinak nedokážu vysvětlit. A on říká, že nebude možné, že policajti se budou prostě hrabat v těch šanonech. Tak já říkám, tak když budu mít jako policista, jako specializovaný útvar odhalování korupce, budu mít podezření, že nějaká firma dělá nějaké lumpárny, tak za nima zajdu a řeknu, prosím vás, neukázali byste mi daňové přiznání za loňský rok. Ano. No to je přece úplně... A oni řeknou, my ho nemáme, no, byli povodně, že jo. Byli povodně. Jo? A na ten finanční úřad nebude moc jít, no to je přece absurdní. Já myslím, že jsme v tomto bychom byli jedineční snad na celém světě. A co ty akciovky na doručitele, to je taky báječný nápad, ne? No to je jako akciovky na doručitele, je nejhrůznější věc. Já jsem říkal. To, co předkládáme, jako jsou čtyři instituty, které té policii pomůžou. Ale to, co já považuji za dvě největší hrůzy, které v tomhle státě máme, tak jsou právě akcie na doručitele a 15% daň z příjmu, která je nižší než daň z příjmu právnických osob. Jo? Takže my jsme jediný stát na světě, to vám skoro můžu garantovat, kde se vyplatí, když podnikatel má SROčko a vydělá miliardu a chce ji nechat ve firmě. Ano. Tak když ji nechá ve firmě a normálně ji zdaní, tak zaplatí 19%. Ano. Když si to vyplatí na mzdě a přinese tam ty peníze zpátky, tak na tom vydělá 4%. Což vydělá. No vydělá, protože on zaplatí jenom 15% z té mzdy. Takhle, že vydělá. A přinese to tam jako vklad. No a toto samozřejmě slouží k tomu, že když někdo potřeboval kdysi peníze na úplatky, tak to řešil přes nějaké daňové ráje, musel si dělat konta ve Švýcarsku, byl to prostě problém. Dneska si to vyplatí jako prémii, vezme to do kufru a odnese na ministerstvo nebo někam jinam. Takže toto jsou dvě jakoby nejhrůznější věci. Prostě, musím vzít tabletu prostě, vlastně jako. Že tam zdá, není, jakoby to zdanění té mzdy, já jsem pro, ať jsou nízké daně, ale to zdanění té mzdy, že není zastropováno. Nikdo si nepotřebuje vyplatit miliardu na mzdách. A to jsou věci, které se dějou. A nabít vám někdy úplatek? Ale víte co, to jsou takové... Já se ptal, jestli vám někdo nabít úplatek. No, já říkám, ano. Jste říkal, no víte co, já jsem to se, jo, takže přirozeně, že nabídl, ale ne tak, aby to bylo jakoby zcela konkrétní. Nikdo nikdy nepřišel a neřekl, tady je milion v kufru, že jo. Každý vám přijde a řekne, víte co, kdybyste rozhodl tak a tak. Prej už ani nemluví, že se to jenom ukazuje na papírech, prej. Jo, píše se to. Tolik, no prej, tak kdybyste to měl vědět líp než já, ve státní správě nepracuju, ale že se ukazuje, kolik dáš, jako, nebo to tam je napsaný a on to jenom odkejvne, aby se ani nemluvilo, ale tak vy jste to měl ještě nějak... No tak to bych musel psát asi já, nebo on by mě to mohl psát, nebo jo, takhle. Třeba napíše v kufru 10.
Jako, tak si to představuji, tak auto nebyl nikdy. Ne, no, tak to je možný, s tím já zkušenosti nemám, ale že vám někdo přijde a říká, pane předsedo, co mám udělat, abych tu zakázku vyhrál, jo. Tak to je zcela běžné, jo, jako, a řekne třeba, no, co mám udělat, abych tu zakázku vyhrál, to je nejlepší. Normálně se dává 1-2%, jo, a nebo možná 10, jak říkáte vy, to je zase vaše zkušenost, já takové části neznám. My dáváme 10. No, takže jakoby takové případy se mi samozřejmě z začátku stávaly a oni si lidi zvyknou, že na to člověk není náchylný a ono se to tak rozšíří. A oni, jo, vám už oni si nedají avízo potom, bacha. Potom nedají si avízo bacha, ale nezkouší to. No ale oni takhle se to zhruba formuluje, co mám udělat, abych byl nejlepší nebo abych vyhrál. A zmíněj nějaký procenta třeba, nebo jako kdybych to chtěl zkusit, tak abych nemusel být jako úplnej like. To znamená, abych řekl, co mám udělat, abych vyhrál. Samozřejmě, že chápu, že nějaký procenta z toho by taky měli náležet vám, třeba takhle bych to měl říct? No asi jo. Asi takhle? Asi jo. Asi jako jo. Takhle byste to snesl nějak? No já bych to snesl a řekl bych, a víte co, dejte nejnižší cenu. My máme jedno kriteriální soutěže na našem úřadu a tam je to hrozně jednoduchý. No, no já bych řekl, no to já s cenou půjdu dolů, mě spíš zajímá ještě spolu, jak bychom to pojistili, aby to prošlo, že jo? Protože no. Znáte to, ona nikdy nejnižší cena nevyhraje. Já vím, ale jakoby, když máte tu jedno kriteriální soutěž, tak ta nejnižší vyhraje, no a pak ti podnikatele, kteří dají nejnižší cenu, tak obyčejně nejsou žádní ježíšci. To jsou ti, kteří jakoby, tam mají 30% vatu, tak ti potom píšou ty procenta. Ale když děláte skutečně soutěže, tak jak já jsem dělal naprosto většinu soutěží na úřadu, tak potom vám ty peníze nikdo nenabízí, protože fakt musí dát tu nejnižší cenu. Ale vy nejste u té soutěže, nebo jak to tam mohli dát, aby vám ty úředníci to tam nebrali bokem někde? No ne, no tak když máte jedno kritérium, tak vám můžou jenom někoho vyřadit. Jo, to si pak na to podíváte, protože vy jste orgán, který vyřizuje námitky. Vy říkáte, proč jste ho lumpové vyloučili. Jo? Kdežto, když těch kritérií máte moře, tak to všichni studujou ty nabídky, jo, jo. A hodnotí. A potom je to problém, jo? Potom, když najdete soutěž, kde je kritérium cena 20%, tak si říkáte, haha, to bude nějaký divný. Martin Pencina! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Katarína Knechtová. Katarína Knechtová, dvojnásobná slovenská exslavice, nebo druhá jste byla, že jo? Ano. Dvakrát? Dvakrát. Dvakrát, a to byste byla talent roku, objev roku a tak dále. Čo, no. Že jo, hodně jste toho. No, dokonce dvakrát objev roku. Objev roku jste byla dvakrát? Mm-hmm. To ale nějaký divný, ne? No tak viete, prvýkrát... Jako dva roky po sobě to bylo? Nie, prvýkrát to bolo ešte, keď som spievala v kapele IMT Smile. Aha. A potom v kapele PH zase. No a kapela PH ta bola známa, ale vy ste ji opustila, že jo? Ano. A proč? No, neviem, či je tento program dostatočne dlhý na to, ale... Dostatečne zlý? Dostatečne dlhý. Dlhý? No to my to sešmykáme, ale my z toho vybereme to dôležitý. Viete, to je ako keď si hľadáte proste partnera pre život. No. Tak aj v tej muzike, a ja som v tej kapele bola 12 rokov a už niektoré veci nefungovali ako mali, takže sme sa rozhodli, že... Už to bolo dlouho. Pardon, vy ste říkala, že to je ako když si hledáte partnera pro život. Ano. Ale myslela ste možná spíš soužití 12 let, ne 12 let hledat partnera? Nie, myslela som soužitie ako v tom zmysle, že keď robíte niečo tak citlivé, ako je muzika, niečo tvorivé, tak potrebujete vedľa seba ľudí, ktorí... Prostě za těch 12 rokov se veľa věcí může změnit. No to může, tak no, asi větě. Taky se to vyvíjí a ty lidi stárnou, tak. Že jo, tak ono se to trošku změní. No a teďko máte svoji kapelu tedy? Ano. A s tou jste spokojená? Ono, ty lidi se stále kryštalizují, takže... Je tak se to krystalizuje, čili někdo poletí zase, stále že se, no tak větě, to tak bývá. Někdo poletí. Prosím vás, na váš soukromý život to má taky dopad? Třeba ten vývoj hudební? Samozřejmě, že má. Já žijem len s dvoma psami. Prosím. No. Jenom s dvěma psama? Ano, zatiaľ. Co to je za rasy? Faraonské chrty. A ještě jedna rasa jenom? No, pes a fenka. Jo, vy je máte jako, že u nich bydlíte jako...
Že jste jako tohle páru vlastně. No, my jsme taková trojice. Vy krásně zpíváte, máte krásné písničky. Člověk by si řekl, že budete mít určitě nějaký šťastný partnerství a je to taková zvláštní představa, ty dva chrti tam. Přijdu domů a tam ty dva vyzáblíci. Čekají u misky, hele. Je to přesně že tak. Že bych si sedl k pianu a zahrál jim baladu. A oni budou chrápat do toho u nějaké granulí, no to je divný. Si představu, že tam čeká právě ten muž. Rozumíte, to mě tam jako vyrušilo, protože já mám u vás takovou představu toho romantického zázemí, protože ten váš zpěv je takovej něčím, tak já jsem si říkal, to určitě vyvěrá i z toho zázemí a tam jsou ty dva čoklové, že? Kolik jim je mimo jiné? Tak Fenka má 2 roky a psík má zatím 2 měsíce. Jo, to je takhle, čím ona je to maminka s malým. Dneska má už Raltuna, pozrite se. Ale o těch chrtech se říká, že nejsou moc chytrý, to víte. Oni jsou strašně chytrý právě, že? To říkají jenom ty, co mají chrty. Protože jiný psi nepoznali. To je pravda, já jsem poznala i jiných psů. Mluvěj! No? Mluvěj! V podstatě. Ne, v podstatě. Ne, psi nerozprávají, samozřejmě. Ale tak prostě vás inteligentní pes nepoběží za umělým zajícem. Já, tak po chvíli pochopí, že to je náhražka a nebude se hnát. Že? Já měl boxera, ten neběžel ani za pravým, nevěděl, že ho nedoběhne. Já jsem netušila, že... Nebyl tak chytrý, že věděl, že ho nedoběhne. Já jsem netušila, že budete mít tuto vědomost o chrtoch, lebo... A vy jste měli vždycky chrty, jo? To se z produkce nepýtali. Nie, my jsme mali německé dogy například. Jste měli dogy a přišla jste na chrty z dog? No. No, a taky jste měli ve dvou? Jednu. Jenom jednu. Mm-hmm. No a teď mě řekněte tak, jaký máte koncept v té pracovní oblasti? Máte svoji kapelu, tam se to krystalizuje a teď byste, jak si v rámci svého plánu měla, jakou představu? Tak... Co byste si představila jako ideální způsob toho, jak se prezentovat? Já samozřejmě tu kapelu stále, mě baví prostě spolupracovat s lidmi, ale je to velmi těžké, keď má člověk nějakou už po tých rokoch jasnú predstavu o tom, ako by tá muzika mala znieť a kto by v tej kapele mal byť. Takže preto som sa vlastne stala solovým interpretom, aby som si tých ľudí... aby som si ich mohla hľadať, aby keď je to taká pieseň, tak budú tam robiť ľudia, ktorí to vnímajú rovnako. Jednak muzikánsky a jednak aj ľudsky. A to je ťažké. Je, no a ono, jak to je s tou prací potom z hlediska koncertu a toho, ono to dneska není snadný s tou muzikou, nebo jde to? Myslím, koncerty a desky, tak víte, jak to je, že jo, akor tady Česko, Slovensko, to jsou takový poměrně malý země, že jo, malý trhy. Malé, no, ale já mám to štěstí, že já můžem chodit do České republiky, takže já se z toho velmi těším a on se to dá, prostě já se naozaj nemůžem stěžovat, lebo... zložila jsem pěsně, které lidi oslovili a to bylo vlastně klíč k tomu, že jsem dnes aj tu, teraz s vámi. Budete tak laskavá, zaspíváte nám tady? S absolutnou radostí. Zahradám
čas nám to zrátal zas. Okna do korán dýchaj živ, naše srdcia začnú byť raz, snáď môžeme pochopiť, že vždy jeden z nás musí ustúpiť, musí ustúpiť, musí ustúpiť. Srdcia začnú byť raz, snáď môžeme pochopiť, že vždy jeden z nás musí ustúpiť, musí ustúpiť. Katarína Knechtová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eliška Landovská. Eliška Landovská je astrologka, numeroložka, ale kromě jiného taky umíte vlastně, jak se tomu říká, nevím, podle... Čtení z obličeje. Jak? Čtení z obličeje. Čtení z obličeje. A hned jste se tak čtenářsky zadívala, ale já si čtu na oplátku taky. No a máte vlastně na to dokonce nějakou školu, že jo, kde to ano. Učíte lidi taky. A prosím vás, mohla byste mě to zhruba vysvětlit, teda teď jsem takový nervózní, že na mě tak intenzivně jste se zavěsila pohledem. Co jsou takové základní instrukce pro to rozlišování nebo pro to čtení z obličeje? Když se člověk se naučí číst obličeje, měl by být především dobrým pozorovatelem. No ale co jsou takové znaky, které takové znaky, první na co se většina lidí podívá, jsou oči. První ano. Protože se říká oko do duše okno. Ano. A pak se vlastně díváte na ústa. Ano. A třeba oči, no tak co na co mám koukat? Koukáte na velikost očí, no na barvu očí, no. Na tvar očí, na to zdá... No to dělám stejně, ale já nic nevím, já koukám do očí a nic mě nenapadá, ale na co se mám zaměřit? Tvar očí třeba, když má někdo... Tvar očí, když má třeba někdo kulaté oči, tak to značí, no, že... No kulaté, hranaté oči asi málo kdo má. No to byste se divil. Jsou lidi, co mají hranaté ano, oči. Ano, mají takové, tomu se říká... No to bych si řekl, jak lékaři, tomu se říká. Tomu se skutečně říká hranaté oči a jsou to lidi, kteří mají vlastně ta víčka takhle jakoby do roviny. Obdělníčka, do obrazovky. Jako takový dvě obrazovky. A ty byly asi jenom u vás na tom školení, protože já jsem takový nikdy nepotkal. Já jsem takový lidi viděla taky jenom na obrázkách. No tak to jo, na obrázkách je to možné. Ale počkejte, takže na očích si mám třeba všechno, když má oči, šikmý oči. Když má tak je třeba... takový kočičí ten člověk. No, když má koutky nahoru, ty no. Vnější, tak určitě ano. A no. Naopak, když má vnější koutky dolů, tak je to člověk Plně velmi... Já. To máte třeba vy, anebo Paul McCartney. Co to znamená? Vy, anebo Paul McCartney, a je to dobrosrdečnost. A takový to, ten člověk je, když je v nějakém vztahu, je tam spokojen, tak tam taky zůstává. No kam by lez, když je tam spokojený? No jsou i takový, který jsou spokojený a přesto zase utíkají. To jsou ty horda... To jsou ty, co mají takhle nahoru ty koutky, aha, no. A co je další? Třeba nosánek. Říká se, že podle nosa poznáš kosa. No to se říká, ale jako... Ale v podstatě ten nos je ukazatelem naší vůle a naší schopnosti prosadit se. Jo, to jsem se prosadil málo na to, co mám. Taky nos a uši jsou vlastně jedinou částí obličeje, který rostou až do stáří nos do skonu. Nos a uši pořád rostou? Nos a uši ale tak pořád mě rostou. Ústa. Ústa jsou velice důležitá, protože tam mluví mimo jiné o
tom, jak člověk je schopen vydávat cita, zase kolik toho citu a empatie od druhých lidí aha, potřebuje. No. Horní red mluví o tom, jak my jsme schopni vydávat. A v jakém smyslu? Čím širší a lépe vyvinutý horní red, tak tím víc ten člověk je schopen vydávat. Tady to je divadlo narvaný citem bude. No to zcela jistě, protože vy a máte i ty rty vyrovnaný, oba dva stejně široký. A dolní je o tom, kolik toho citu já od těch jiných potřebuju. Jak potřebuju zpětnou tak vazbu. Vidíte, co já jsem za válcovačku tam a zpátky. No, hlavně máte ty rty naprosto pravidelný, takže kolem těch 55, 60 vám bude dobře na světě. Říkala jsem, že máte ty rty vlastně oba dva stejně široký, pravidelný, tak vám kolem těch 50, 60, 55, 60 bude dobře na světě, protože to odpovídá věku 55 až 60 let. Víte, ono to je taky podle, že se to dělí ten obličí tady od horní linie vlasový. Ukazujete si vedle, vidím, máte jinde. Já to nevidím teďka. Takže od té vlasové linie až dolů vlastně jsou rozdělené jednotlivé zóny, které patří určitému konkrétnímu věku. A když mluvíme o té puse, tak je to tenhle ten věk. Celý v průměru 55 let stále jenom 6 let. Celý sakum prdů. No ale teď vám nastává ty dobrý časy. Nemůžu mít nějakou 17 letou zónu, že? Máte tadyhle zhruba v prostředku. Tady? Tadyhle. Tadyhle v tomto místě zhruba v prostřed čela je zóna 17 let. Tadle máme 30 těsně mezi obočím. Jako jak 30? No, když má někdo mezi obočím třeba nějakou vrásku, kolmou vrásku, nebo takhle vrásku, tak to zřejmě kolem té 30 byl složitý věk. Něco se mu dělo, ne příliš příjemného. A můžete měřit z mýho obličeje teda, jak to vypadalo? Kolem té 30? Třeba. No kolem té 30 tady i vidím takhle tyhle ty dvě vrásky nahoru, tak tam zřejmě se děly nějaký nepříliš příjemný záležitosti a řekla bych, že i zdravotní. Čili já vám dám těžší úkol. Budeme jaksi do brutálnější oblasti. Podíváme se na pana Pecinu. Tak oči má... Kulaté. No kulatý, to je základ. To by nemohl dělat ani ministra, měl hranatý. To by nešlo. Oči má kulatý, ale má malinko nahoru, čili takový neposeda trošku, ne? No, myslím, že máte pravdu. Že jo. No, teď dál ta pusa, podívejte, rád přijímá, ale... Ne, nezatahujte to. Nechte si přirozeně ústa, jak jste zvyklí. City brát, nedat skoro nic. No a ten nos, co byste k tomu krátce řekla? Ten nos je poměrně pěkně vyvinutý a když si můžu se podívat na profil, na profil. Poroste, pane ministře. Můžu se podívat z profilu, prosím, můžu z profilu se podívat. No to je. Takže ten nos má úplně rovnej, pan ministr, vidíte? Krásně no, rovnej ne, z profilu, no je rovnej, no, to vidím docela rovnej. Tak, co jo. Myslíte? Jo, celkem jo. Má rovnější než já. No. Takže to znamená, že v podstatě ta vaše životní cesta a vůle a prosazení tam, kam chcete jít, probíhá poměrně rovně. Po žádných zatáčkách nechodíte, jdete rovně ke svému cíli. Od malička v pohodě. A největší vlastně částí, nebo nejrozbivější... Tady to 17 letou zónu vůbec nemá. Žádný vrásky třeba. No, tady je. On nemá vrásky. On pan ministr nemá ani vrásky, ani vrásky. Ale na čele není ani vráska. Já to těle, aspoň z toho z týhle vzdálenosti nevidím. Nemá vrásky, protože nemá nic z čeho vrásky, když nikdy neměl vlásky. No, je to zajímavý úkaz takhle vysoký čelo? Je. Je, že? A všimněte si, že ještě to čelo je opravdu, když si rozdělí ten obličej na tři části. To jsem si udělal hned. No, tak vlastně ta horní část je u pana ministra největší ze všech. Ano, ano. No, takže se dlouho to vypadá, že jde jenom ta horní část, než zachytíte ty oči. Ale... Bude vývojová porucha asi, jo? Ale, a uši? Ale uši jsou v pořádku. No, vypadá to, že jste to taky neměl snadný. Uši jsou poměrně drobné a jsou vlastně obočí končí v linii s uchem, což je znakem inteligence. No, vidíte to. No a ještě to vysoké čelo, to mají chytrý lidi. Počkejte, čili vaše rezime. Ještě vysoké čelo je vlastně znakem inteligence rozvinutosti v této oblasti. A čím je to čelo širší, a to pan ministr má no, široký, čelo, ne. Neustupuje mu, že jo, někam nahoru, no, nebo nemá takový kam věci. Ustoupit, když... Jasně. To nemá vlásky, no to je... Jasně. Ustupovalo, a naopak se rozlezlo.
Takže to značí i poměrně široký rozhled. No a je vyloženě nějaký element, který bych si měl dávat na obličej pozor, jako že bych si měl říct pozor s tímhle nosem na to pozor, nebo s těmahle očima, nebo s touhle pusou. Říká jako se to obecně, no, že si mají dávat, že pozor se má dávat na lidi, kteří mají špičatý uši, takhle do špičky. No, ale to pír, jo? Jako. A pak ještě není příliš dobrým znakem srostlý obočí, ještě když je huňatý, takový to nepravidelně rostlý. No, to je méďa do motoru. No, no. A ještě když mám třeba tadyhle vzadu hlavu, někdo má placatou, já tam mám takovej to. No to, co s tím? Tadyhle to je pahrbek geniality tady. To je pahrbek geniality. Ježišmarja. To je vlastně jediný, v čem se zásadně lišíme s panem. On tam má 18 nebo 17 leta ten blok, že jo? Čili ten pahrbek, to je pahrbek? Ano. Můžete se podívat, jestli to je on? No je to on, je tady. V tomhle místě, kdyby byl níž, tak jsou to rodinní vztahy. Když je níž, do kousek. No níž, to bych měl kasu, hrb jako, ne? No, tadyhle, myslím, tadyhle jako v zátylku, víte, když třeba ta hlava je takhle a tadyhle je teprve krk jako hodně vypouklý. No. Tak to se dá rozcvičit, ne? No to nevím, no. Jako, že by to, že tady to máte rovně a tady teprve máte hrbo? Ano. Ano, nebo je to takhle ta hlava jako hodně dokulata, až dolů k tomu zátylku vlastně, víte? No tak si sáhněte, co to tam je. Tadyhle říkáme to pahrbek geniality, no. A vy jste rozumná. Je vidět, že tomu rozumíte. Děkuju. A já to mám zadarmo. Ohromný. Eliška Landovská. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na stanu, buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se. Správný čas být na správném místě. www.jobs.cz Spojení s elitou. Co všechno mají partneři sdílet? Kerry o tom přemýšlí. Oblíbený americký